Dobrý den, jsme firma DAF Innova a v tomto videu budu ukazovat obsluhu kotle Atmos. Před jakoukoliv práci s kotlem velmi doporučuji přečíst návod k obsluze. Na obrázku je kotel Atmos DC25S, vpravo nahoře je připojení chladící smyčky do kotle. Při provozu kotle je nutné zajistit teplotu zpátečky minimálně 60 stupňů, například pomocí ladomatu 22. Na výstupu kotle by měl být vždy osazen pojistný ventil. Projekt na kotel se odráží od doporučených schémat. U kotlu na dřevo se pro lepší provoz doporučuje akumulační nádrž. Před čištěním zapneme ventilátor po otočení z palivového termostatu. Na regulaci ACD01 zmáčkneme roztápěcí tlačítko a otevřeme přikládací dvířka. Oškrábeme z uhelnatělí dehet dodanou škrabkou. Komoru vymeteme nejdříve na hrubo smetákem a následně drobný popílek lze vysát vysavačem. Párkrát za sezónu doporučuji čistit roztápěcí klapku například rotačním stáčeným kartáčem. Na okraji komory je předsazený plech, který vzduchem chladí přední část kotle. Je přišrubován na dvě matky. Doporučuji vždy před sezónou čistit. Zavřeme horní dvířka a otevřeme dvířka spodní komory. Umístíme lopatu pod popelník a komoru vymeteme zhora na hrubo smetákem. Pokud je třeba, můžeme vyndat střechu a vymést. Vysát vysavačem a následně vrátit střechu na doraz zpátky do komory a zavřít dvířka. U kotle s kurlovým prostorem zasuneme dodávanou plechovou lopatku do popelníku a dodávaným hrablem vyčistíme postranní průduchy. Dávejte pozor na opotřebení žárobetonových částí. Výměnu lze provést podle tohoto videonávodu. Otevřeme zadní horní čistící otvor a kartáčem řádně pročistíme spalinový výměník. Případně vysajeme popílek. Otevřeme roztápěcí klapku a očistíme ji škrabkou. Zavřeme a zašroubujeme horní čistící otvor. Očroubujeme spodní zadní čistící otvor, který vysajeme vysavačem, anebo smetáčkem vymeteme popílek a následně zavřeme. Jednou ročně vyčistíme klapku primárního vzduchu. Nejdříve si označíme stávající polohu klapky například izolepou, dále očroubujeme oba křížové zajišťovací šrouby a skrz čistící otvor vymeteme případné usazeniny na klapce. Následně dáme zpět do původní polohy a zašroubujeme. Vypneme kotel a vytáhneme ze zásuvky a odpojíme konektor ventilátoru. Očroubujeme křídlové matky ventilátoru a vytáhneme ventilátor. V případě potřeby vytáhneme těsnění a očistíme zbytky. Pravouhlé lopatky ventilátoru očistíme ocelovým kartáčem. Pokud je oběžné kolo poškozeno, doporučuji vyměnit, pozor na levý závit. Těsnění zpátky osadíme a nasadíme ventilátor, který bez použití nástroje opět přišroubujeme a zacvakneme konektor. Připojíme do elektriky a zapneme kotel. Před zátopem zkontrolujeme přetlak vody a správné otevření ventilů. Kotel musí mít trvalý přísun vzduchu. Dále změříme vlhkost dřeva. Vlhkost ideálně mezi 12 a 20%. Tvrdé dřevo tvoří méně dřevoplynu, měkké dřevo tvoří více dřevoplynu. Na začátku zátopu dáme dvě střední polena na šikmo přes trysku, aby nedošlo k ucpání, přidáme třísky a podpalovač. Otevřeme klapku, pustíme ventilátor, u ACD01 zmáčkneme roztápěcí tlačítko. Zapálíme kotel, přidáme třísky a zavřeme dvířka. Na rozhořené třísky doložíme komoru dřevem, kůrou vždy nahoru a doplna. Zavřeme roztápěcí klapku, nastavíme spalinový termostat na minimum a teplotní termostat na požadovanou teplotu. Teplotní termostat by měl být vždy nastaven zhruba o 5 stupňů méně než regulátor vzduchu. Doporučení výrobce je provozovat kotel mezi 80 a 90 stupni. V levé části ovládacího panelu je umístěn havarijní termostat, který je nutno při překročení havarijní teploty zmáčknout. Při teplotě 80 stupňů se řídíme regulátor množství vzduchu kotle,
Nastavíme regulátor na 80 stupňů a na plyn řetízek klapky tak, aby klapka byla zhruba 5 mm otevřena. Otevřeme klapku před přiložením, opět doložíme kotel do plna, zavřeme dvířka a zavřeme klapku. Měření vždy provádíme po vytvoření žhavé vrstvy v kotli a naložením kotle. Začnu měřením tahu, který je dán komínem. U všech kotlů doporučuji regulátor tahu, který šetří palivo a díky němu dosáhneme požadovaného tahu komínu, který je uveden v návodu a na štítku kotle. Při analýze spalin je důležité seřizovat na kyslík ve spalinách, který by se měl pohybovat mezi 6 a 7% plus minus 1%. Teplota spalin by neměla překročit 320 stupňů. Pokud je kyslík příliš nízký, přidáme primární vzduch po vytažením. Pokud je kyslík příliš vysoký, ubereme směrem ke kotli. Sekundární klapku v případě nízkého kyslíku odtáhneme, v případě vysokého kyslíku klapku přitáhneme. Primárním vzduchem se seřizuje tvorba dřevoplynu, sekundárním vzduchem se seřizuje kvalita hoření. Na kotel vždy dáváme samolepku, kde jsou informace o spuštění, montážní firmě, poslední servis, případně vyměněné náhradní díly. Děkujeme za zhlédnutí a těšíme se na další spolupráci.